Po osvobození Československa v roce 1945 proběhl na Mohelnicku, podobně jako na jiných místech státu, odsun německého obyvatelstva. Odsun probíhal zejména v roce 1946. Ve stejném období do města a regionu přicházeli čeští přistěhovalci. Národnostní situace v regionu se zcela změnila. Došlo k znárodnění části podniků, znárodně byl mimo jiné elektrotechnický podnik. Volební vítězství komunistů v parlamentních volbách květnu 1946 kopírovalo v Mohelnici celostátní volební výsledky a přeznamenalo další politický vývoj. Již 26. února 1948, pouhý den poté, kdy komunisté převzali moc ve státě, byl ustaven akční výbor Národní fronty v Mohelnici, jehož úkolem bylo ovládnutí orgánů státní správy komunisty a celkové převzetí moci v regionu komunisty.